Krásný dobrý den, moji posluchači. U mikrofonu vás zdraví Kristýna Rotová s dalším podcastem Pojďte se mnou na kafe. Dneska tady mám latéčko ze Šumavy, Veroniku Matějkovou. Já tě zdravím, Verčo. Já tě taky zdravím a posluchače taky. Já ti moc krát děkuju, že jsi přijela do Prahy. Ne moc často vlastně se sem zastavíš. Tak jsi to aspoň spojila, myslím, že s terapiemi, které jsi měla, že jo, včera. Já vlastně zmíním tvoji práci, ty se vlastně věnuješ terapiím a já vlastně ještě musím povyprávět příběh s tebou, že se vlastně známe, myslím, od roku 2016. No, já se díky naší společné kamarádce Magdě Zichové, která mi na tebe dala kontakt, že jsem vlastně k tobě přišla. Bylo to půl roku po svatbě s manželem tenkrát a vlastně jsem byla naprosto vyhořelá, nevěděla jsem, byla jsem 14 dní v horečkách a nevěděla jsem vůbec, jakoby, co dělat. Prostě všechno bylo to špatný hodně a Magda mi na tebe poslala kontakt. A jak jsem tě oslovila, přijeli jsme k tobě vlastně osobně na Šumavu. Ano. Tak tam vlastně začal můj největší vlastně životní proces. Začala si mi tam dávat otázky, které mi nikdo v životě nedal. Zmínila si tam vnitřní dítě. Já vím, že si tam tenkrát ke mně přiběhla mi i pomoc, že jsme tam něco otevřeli v rámci toho vnitřního dítěte. Já jsem tam hodně moc křičela a brečela a prostě jste mi tam pomohli. Ale dneska to není o mně. Já bych moc ráda slyšela tvůj příběh o tom, jak jsi se k těm terapiím vlastně dostala. A máš i vlastně, já tady hodně často zmiňuji i to tělo vlastně každýho něčem, jako by nás to tělo hodně učí. Ano, určitě. No, tak já bych tě poprosila, jestli můžeme od toho dětství vlastně začít. Ano. Jak to tam vlastně bylo, vím, že tam máš náročný příběh, který tě vlastně pak přived i k tomu, co vlastně dneska děláš. Určitě, to tě hodně ovlivní a to tě hodně ovlivní samozřejmě v tom, že se zajímáš nejen o tu práci, ale samozřejmě i o ten svůj vlastní proces. Takže ano. No a dětství. To moje dětství bylo v podstatě náročný především v tom, že jsem měla tátu, který byl velmi nezralej. Maminku, která byla samozřejmě zvyklá sloužit, být takovou trošičku obětí a starat se o muže. V každém případě zapomínat vždycky na sebe, na své potřeby. Takže to jsem samozřejmě od ní hezky přebírala. Zodpovědnost má ta žena, protože ti muži zkrátka tu zodpovědnost nemají. A to prostředí nebylo vůbec harmonický, takže samozřejmě došlo někdy v 6 letech k rozvodu. Bylo tam poměrně i násilí, žárlivost ze strany toho otce. No, a měla jsi tam nějakou podporu tenkrát v tom dětství? Měla jsi někoho, komu ses mohla třeba svěřit? Nebo... No právě že ne. Právě že vůbec ne. Nikdo tam nebyl při tobě. Měla... Přesně. Tehdy myslím, že začne vždycky ten spasitelský komplex u všech budoucích terapeutů. Protože se naučíš, že vlastně nepomáháš sobě, ale začneš pomáhat jednomu z těch rodičů nebo oběma. A to samozřejmě nastalo i u mě. Takže jsem začala pomáhat mamince s těma jejíma vlastně problémama, že, který má v tom vztahu, a to je vždycky špatně. A to dítě si neuvědomí, že má strach samo za sebe, že se cítí špatně. Od těch emocí vlastních se odpojí, protože to je jediná možnost, jak to přežít. Vlastně to a začne tu pozornost směřovat směrem k té matce. Pomůžu matce nebo pomůžu tátovi, který vlastně byl v tom studu, vždycky, když udělal nějakou takovouhle epizodku. No a ta maminka tam vždycky byla zhroucená a už to 4letý dítě prostě, když vidí zhroucenou maminku, tak samozřejmě jde a řekne mami, jako co s tebou je, a zapomene na sebe. Zkrátka odpojí se od té svojí přirozenosti a tou přirozeností je prostě radost, užívat si dětství. No a trošičku tak vstoupí jako rychle do toho dospělého světa. No, takže ten spasitelský komplex, to je přesně i to, proč potom se člověk rozhodne dělat terapeutickou dráhu, protože pomáhá.
Myslí si, že pomáhá. Je to jedna velká iluze samozřejmě. Tu potom rozplétá mnoho let na začátku, kdy zjistí, že samozřejmě vůbec nikomu nepomáhá a pomáhá tím vlastně především sobě nebo v tom procesu. A že je to hodně kontraproduktivní někomu chtít pomáhat. Že to vlastně nejde. Protože to je úplně jiný proces vlastně ten terapeutický. To je o uvědomování si těch věcí nebo právě pokládání těch správných otázek, což si poznala u mě. Určitě. Že ty otázky vedly tak nějak víc do hloubky a ty tvoje procesy i v těle byly od začátku pak velmi hluboký. No, u mě to je vždycky všechno hodně velmi hluboké věci to jsou a mě vlastně u tebe zaujalo i to, jak jsi vlastně pracovala jinak. Že vlastně ty tam, jestli to správně nazvu, když tak mě oprav, je to jakoby i energie vlastně, s kterou pracuješ. Že vlastně ty, když se na člověka, myslím si, podíváš, tak ty tam vidíš vlastně obrazy, že ty si byla schopná vidět i věci jakoby z rodové linie, že si tam prostě viděla i ty nepříjemné věci. Třeba když budeme mluvit i konkrétně u mě, že si to tam vlastně všechno viděla, že což vlastně klasický terapeut, vystudovaný, vlastně má na to ten diplom a všechno vlastně certifikovaný, tak si myslím, že tohle vlastně vůbec nevyužívá, že ty vlastně si tam do toho dala něco víc, že si vlastně tam použila i tu energii a že vlastně se pak léčí jako vlastně věci, které jsou vlastně nedají se na ně sáhnout vlastně. Ano. Mě by třeba zajímalo, kdy jsi třeba objevila, v jaký fázi života, že máš tuhletu schopnost, že tam ty energie, ten duchovní svět vlastně by mě zajímal, jak jsi k tomu, třeba i od toho dětství, nebo i později, jak jsi k tomu, když tam přišlo nějaký to, já něco tady vidím, nějaký obraz. No, u mě to bylo už v dětství, protože já jsem zkrátka si pamatuju, bylo mi třeba 5 let, 6 let, kdy jsem vždycky vnímala, když byla nějaká rodinná sešlost, jaká je atmosféra. Jasně. Věděla jsem, tenhle má takovouhle emoci, tady je tahle atmosféra, tenhle se necítí dobře. V těch 5 letech už si tohle dokázala jakoby už vidět. Ano. A vnímala jsem to z těch lidí, ale samozřejmě nedokázala jsem to nějak racionálně pojmenovat, jasně. Prostě se mi to dělo. Takže samozřejmě později jsem taky jako nezačala v té terapeutické práci tím, že budu ty obrazy nějak objevovat. Ona to taky není jako ta hlavní součást. Vždycky tomu nechávám volný průběh. U někoho je to podstatný, to tam ještě takhle prohloubit a u někoho vůbec. Jasně. Vždycky záleží na jednotlivci. Přesně. Takže člověk si na tom nesmí ujíždět, že má jako nějaký takový dar, dejme tomu jako něco vnímat, vidět, protože mnohdy musí i jako vědět, jestli to použije. Jestli vůbec to je správný říct, jestli to vůbec pomůže tomu procesu. Jo, jestli to je nutný vůbec tam použít. Jasně. Přesně, takže někdy vnímám věci, nechám si to pro sebe, protože není úplně jako důležitý to vytáhnout, ale pomáhá mi to vlastně v tom, jak vedu otázky, protože otázky, na to asi musí být jako nějaký jako dar, protože ta otázka najednou přijde a ona vůbec nemá racionální základ. Vůbec se o tom nebavíme, to asi znáš z té mojí práce a najednou se vyloupne ta otázka. Ano, najednou to přijde, a tne. Protože je nutná prostě, aby zazněla nahlas. Ano. Což je fajn, že vlastně všichni ty moji klienti, včetně tebe, jsou tomu přístupní a vlastně jako mají otevřenou mysl a otevřený to srdce vlastně, aby vnímali, že ta otázka, jako, že nejsem blázen v podstatě. To vůbec ne. A že když je to zasáhlo především právě skrze to tělo, jak jsi se ptala, tak takže to prostě je to ta pravda. Protože skrze tělo pak vnímáme, jestli jako to s námi rezonuje. Jestli to tam je, jestli to takhle je správně. V hlavě to nevymyslíme. No, přesně tak. A to se učíme vlastně dlouho, se zase vrátit do nějakého restartu a věřit tomu tělu vlastně. Ano. Protože ta hlava má nad náma tu velkou moc. Ano. Vlastně ty myšlenky nás ovládají. Přesně. A ona většina lidí vlastně přijde a něco ti racionálně řekne v tom příběhu, ale to tělo se už chová jinak, už mají takový tiky, už tam vidím tu nervozitu, už si mnou ruce,
drží si vlastně před srdcem ty ruce skřížený. Jasně, že se chrání. No. Takže proto je pro tu terapii vlastně nutná i ta řeč těla, protože i když ten člověk třeba vůbec neví, protože je to podvědomá záležitost, nevědomá samozřejmě. Jasně, to nevíš ani, že to děláš. No. Přesně, takže to tělo to prozradí všechno. A jak to učilo tebe vlastně? Já vím, že ty tam máš taky epizodku, já jsem jí měla taky úplně stejnou. Je takový jako srandovní, že hodně věcí jsme měli tak jako podobně v tom vývoji, v tom životě, že si nechtěla být vidět. Že jsi se hodně schovávala. Ano. To přišlo až vlastně po rozvodu rodičů. Po rozvodu rodičů. Protože tehdy jsme se přestěhovali a maminka měla teda pořadí už 3. manželství. Takže to byl můj otčím a ten měl takovou jako hodně megalomanskou narcistickou poruchu, což jsem samozřejmě věděla až později. A tyhle lidi jako s touhle poruchou, ona není jako jednoznačná, jo? Tam je víc těch příměsí, ale to do toho nebudeme zacházet. Tak tyhle lidi v podstatě nedělají nic jiného, než jenom vlastně jako háží vinu na toho druhýho. Včetně dětí, včetně těch rodinných příslušníků. Zkrátka oni vinu neznají, jasně, ale ty si vinná prakticky za všechno. Jenom, že seš. A ta vina v tobě někdy způsobí to, že přijde stud. Stud na rozdíl od viny je v tom, že celá tvoje existence je špatně. Ty jsi špatná, prostě zkrátka vždycky. Ať uděláš, co uděláš. Ať uděláš jakoukoliv dobrou věc. U toho narcisty zkrátka nikdy nic není dobře. Takže tehdy to bylo někdy, já nevím, od mých 8 let do 17 let, kdy už jsem potom odešla z domova. A tak jsem vlastně zažívala ten atak toho obviňování vlastně celý dny. A ten stud zkrátka ve mně samozřejmě narůstal. Protože když ty se cítíš pořád jako ta špatná, a nebylo to jenom o mně, já jsem docela nějakou bojovnou povahu, ale ta maminka vždycky, když zůstávala v té oběti, tak samozřejmě to, že potom třeba to odnesla i za mě, když já jsem se teda konečně jako postavila a řekla takhle ne, jasně, tak ta maminka vlastně dostala to teda jako v plný parádě za mě. Takže tehdy jsem se samozřejmě dostala okamžitě do studu, že jsem jí vlastně způsobila zase tu bolest, že je to moje vina. Takže tohle v tobě roste, jde to postupně do toho těla, prorůstá to, ty už samozřejmě vůbec nevíš, co je dobře ani špatně, to už vůbec nevnímáš, protože se to děje každý den. A to, co mě vlastně na tom soužití s narcistickým očímem jako nejvíc poznamenalo v uvozovkách, protože takhle dnes už to nevidím. Jo? Jasně, třeba jako říct. Ano. Já ale vracíme se k příběhu z minulosti, tak se ho snažím i v té paměti nějak jako vylovit. Tak to bylo vlastně to, že tam byla nevyžádaná pozornost. A já jsem tu jeho pozornost začala opravdu jako mít hodně v odporu. On mě nenechal jako jenom tak, že bych si někam zalezla a chviličku si teda měla nějaký klid pro sebe. Tam klid nebyl. Tam nikdy nebyl. Takže když jsem dělala úkoly, tak mi do toho vždycky vléz, něco jako potřeboval v tu chvíli, nebo vytahoval mě jako ze spaní vždycky, tak teď už se vstává. A byl to takový poměrně teror. No to zní to strašidelně. No, v podstatě jenom, když to tak jako popisujeme. Dneska to se mnou už nic nedělá. Jasně, no. A ta nevyžádaná pozornost ti udělá jednu podstatnou věc. Ty tu pozornost začneš hodně nesnášet. Jasně. Takže když někdo zaměří na tebe pozornost, tak je ti to velmi nepříjemný. Rozhodně. Ten projev na těle je stud, že jo, samozřejmě začervenáš se, nebo někdo vůbec tě řeší. A to i v dobrým. To i v dobrým, když řekne o tobě něco hezkýho. Ale ty, že jsi ze základu vlastně ta špatná, už to o sobě víš, máš to tam naprogramovaný v tom mozečku, tak vlastně ti je to velice nepříjemný. Takže já jsem se začala schovávat jak přes oblečení, že jo, do neprostupných pytlů, abych nebyla vůbec vidět. Bylo mi to stejně houby platný. Stejně si pořád byla vidět. Protože čím víc jsem nechtěla být vidět, tím víc jsem samozřejmě tu pozornost vzbuzovala. Ano. A vždycky jsem v sobě měla nějakou jako druhou stránku, že u těch lidí jsem tu pozornost vzbuzovala nejen v tom špatným, to bylo spíš doma, ale hodně v tom dobrým.
A že jsem měla hodně přátel a byla jsem hodně oblíbená ve škole. Měli tě rádi. Měli mě rádi. Což jako mám i teď s klientama, že jsou rozhodně. Ty vztahy jsou takový vždycky hezký, milý. Ano. Takže to byl paradox. Já jsem si o sobě myslela to nejhorší a ty lidi paradoxně si o mě mysleli to nejlepší a chtěli se mnou trávit ten čas. Což mi samozřejmě v tom naprogramování vůbec nedošlo. Já jsem jela v sebedestrukci. Jasně. A vůbec mi nedošla nějaká logická souvislost, že když je to teda jinde, jinak než doma, že tam jsem nejhorší, tak že asi na tom bude kus pravdy a že to nebude tak se mnou zlý. Ale to převládne zkrátka, to naprogramování. No, jasně. Jsi špatná od základu. Takže takhle to pokračovalo dál. A bylo těžké to potom samozřejmě najít v sobě, najít ty momenty, kdy ten stud ve mně takhle zakořenil a dostat to ven z těla. Byla to velká bolest. To je mi naprosto. Což znáš z toho vlastního příběhu. Znám to taky moc dobře a ty si tam měla vlastně ještě s vlastním otcem přímo, že jo, epizodu, že ano. Vlastně tě taky brzo opustil. Vím, že pak ti říkal, že se vrátí a pak se vrátil, jestli si pamatuju, až za 2 roky. Ano, že jo? Ano. No. Takže to odmítnutí bylo tak jako na 2krát. Takže vlastně. Jsi měla ještě takový double ještě v tomhleto. Ano, jo, double. Double od mužů a samozřejmě, že to se jako přetáhlo do těch vztahů. Což jako bylo nevyhnutelná věc, abych já zakotvila ve vztahu, který byl vlastně jako podobně založen na vině a na studu. A v tom dospívání si otce vídala nebo vůbec? Téměř vůbec. Ale vnímala jsi, že tě má rád i přesto všechno, i když se nevídáte? K tomu vlastně jako asi i přispěla ta moje schopnost vnímat ty věci pod povrchem docela v hloubce, protože já jsem vždycky cítila otcovu lásku a dělal, co dělal. Já jsem tátu měla jako velmi ráda. Velmi. Táta byl sice jako nehezky se choval k mámě, ale ke mně se choval hezky. To by se choval hezky. A až došlo vlastně k tomu jako oddělení, kdy teda prokázal tu svoji nezralost a odešel a nechal mě v tom, tak vlastně do té doby to pro mě byl takový jako vzor lásky. Že on ji uměl velice hezky projevovat. Jo, pro něj jsem byla teda ta jeho holčička, on si holčičku velmi přál, takže tam to bylo průchozí. No. Ale pak zase nevidíš ty jeho další stránky samozřejmě. Jasně, jako vidíš na tu chvíli vidíš jenom něco vlastně v tu Takže jsem vůbec nečekala, že vlastně přijde z jeho strany ta reakce, že teda hele, tati, chci být u tebe. A toho tak strašně vyděsilo, že vlastně se neozval celý 2 roky. Takže zase ve mně zůstal vlastně ten pocit, který mě teda ovlivňoval hodně. Na to jsem přišla až jako postupně v terapii po hodně dlouhém čase, že vlastně tahle ta událost pro mě byla vůbec nejzásadnější. Rozhodně. To je pochopitelný, no vždycky ty rodiče naši vlastní jsou největšími. Učiteli. Ano, to jsem přesně taky chtěla říct, no, učiteli. Ale pak si tatínka doprovázela ke konci života. Ano. Tam vím, že si tam to tělo řešila taky. Ano. No. Ano. Tam se v tobě přesně objeví ty vzpomínky z dětství. Současně se v tobě projevuje nějaká jako touha s ním strávit ještě ten čas. Když ještě do toho zabrousím takhle jak jste navázali teda kontakt vlastně pak takhle už v dospělosti, když už jsi měla vlastní rodinu, už vlastní děti a vlastně pak přišlo k tomu, že si najednou se s ním takhle propojila a že si se rozhodla mu pomoct. Přitom si ho velkou část života vlastně neviděla. Ano. Ale šla si na ten jeho k tomu konci. Ano, tam vlastně pomohlo to, že se mi narodili synové a skrze ty děti, protože jsem si přála, aby ten kontakt tam nějaký byl, aby poznali dědu. Tak jsem ho kontaktovala a tam zase se jako ukázalo, že on má moc hezký ten vztah k těm dětem. On to neuměl s dospělými, ani sám se sebou, to byla katastrofa. Ale děti měl moc rád a děti měly moc rádi jako jeho. Takže to mě vlastně přimělo i k tomu trošičku udržovat víc ten kontakt. Pak samozřejmě kluci už trošku povyrostli, takže už nechtěli trávit čas s dědou tolik. Tak jsem ho kontaktovala vlastně až ke konci, kdy už teda na tom byl zdravotně velmi špatně. A říkala jsem, tak
jako stojí mi to za to. Nebo tak nějak vnímáš to, jo, nekalkuluješ v hlavě, ale prostě... Takový poslání, že musíš. Jako... Ani ne poslání. To by jako znělo, jako, že jsem nějaká hodná holka, která prostě to bere jako nějakou věc, která je jako velká. Ne. O těch věcech nepřemýšlíš. Tam není žádný kalkul, ani že je to nějaká dobrá věc nebo špatná věc. Prostě víš, že to potřebuješ i pro sebe. Že nějakým způsobem je dobrý tím projít. Ale samozřejmě to umírání je vždycky těžká věc. Bylo tam ve mně hodně vzteku, hodně odporu, hodně stresu. Jasně. A současně tam byla nějaká ta láska. Pořád tam byla prostě. Samozřejmě je to vždycky. Vždycky tam byla. No a vlastně se to projevilo i na tom těle, že toho na tebe bylo vlastně moc. Ano. To, že vlastně vím, že jsi řešila taky tenkrát tu váhu hodně. To taky řešíme, že jo, všechny ženy, ale my tam vlastně nevidíme taky to. Zatím my si myslíme, že to třeba je špatným stravováním, málo pohybu a že to, ale ono to vlastně tak vlastně není. No. Tahle rovnice prostě přestane platit, když vlastně to tělo je zastavený, vystresovaný, celá ta nervová soustava prostě si říká, teď jde o přežití, takže teď budu držet úplně všechno na tom těle. Ano, přesně tak. Takže jakákoliv představa, že to je jenom o příjmu a výdeji, je naprosto lichá, protože ty zkrátka všechno, co přijmeš, tak zadržíš a to, co vydáváš, to nejde ven. Jasně. Ani nemáš tak jako úplně pevný spojení s tělem, na to není čas. Což známe v těch jako stresových jako okamžicích, kdy je těžký se zastavit a vlastně pečovat o sebe. Na to není vlastně čas. No. Máš 2 malé děti, máš hodně práce. Musíš se klientů uživit. Bylo tehdy hodně. Uživit se ještě, Máš tátu, který umírá, takže není to nějaká jako omluva pro to nezastavit se, nepečovat o sebe, ale záleží, jaký máš podmínky, jakou máš podporu. A já jsem v manželovi tehdy jako velkou podporu zrovna neměla. Že jsi na to byla sama. Byla jsem na to sama a samozřejmě jsem opakovala nádherně příběh té mojí maminky. Ta byla taky na všechno sama samozřejmě. Ve svojí hlavě. Jo. Že si ani pomoc nenechala. Já už jsem tu pomoc třeba jako si o ní chtěla říct, ale moc to teda nepadlo na úrodnou půdu. Nepadlo. No, je to, když to člověk poslouchá, tak to je prostě mazec, co pak člověk jako jedinec vlastně zvládne. Jakou nálož, kterou má na zádech, vlastně nakonec zvládne. To by pak, co jsem vypozoroval, vlastně pak na těle se nejvíc ulevil, vlastně jak tatínek pak teda zemřel a jak si i s manželem se vlastně, dá se říct, odpojila po 18 letech, že jo, si pamatuju, že to vlastně pro tebe byla taky pak velká úleva. Ano. Protože v tom okamžiku se ti to všechno propojí a vlastně v tu dobu se dělo i to, že já už jsem nechtěla tohle všechno tahat. I ten příběh. Už jsem ho znala, ten příběh svůj a už jsem musela jenom pomoct tomu tělu, aby zase našlo nějakou jako ztracenou rovnováhu. A šlo to naraz, takže nejdřív smrt toho táty a vlastně hned potom následoval rozvod. Takže to bylo takhle rychle pak už všechno za sebou. Přesně. A půda byla připravená zase. Půda už byla připravená. Ano. Ale trvalo to hodně let, že? Než tomu vlastně došlo, tomu zlomu vlastně v tvém životě, že najednou už teď je konec a je čas jít do něčeho novýho a přesně. Nový cyklus vlastně životní zahájit. No. Už to trvalo 20 let, co jsem jako se učila o sobě a i o tom příběhu a pracovala jako s lidma a po těch 20 letech teprve přišlo to rozuzlení. No. Tak to je. Že pak člověk nakonec dojde k tomu, že té úlevě vlastně. Co si vlastně pak, já vím, že si pak co jsi vlastně dělala, že si tomu tělu pak pomohla se zbavit vlastně té zátěže, kterou si nazbírala? Já vím, že ty tam máš okolo sebe přenádhernou přírodu. Ano, tam člověk to hodně pomůže. Ano, že si hodně chodila s pejskama, že vlastně si takhle trávila v přírodě, ale co ještě tak nějak ti vlastně pomohlo vlastně si odlehčit, když to člověk takhle pojmenuje? Určitě je to jako rozhodnutí. Určitě je to rozhodnutí a je to určitá, já tomu říkám oddanost a zapojení pro tu věc. Další taková podstatná ingredience je zodpovědnost.
Zodpovědnost za to, jak myslím, za to, jak cítím, za to, jak potom ty moje činy mají dopad na mě, ale i na to okolí a samozřejmě v neposlední řadě to tělo. Takže tam byla příležitost se konečně zastavit, říct si, tak teď je čas pro mě. Teď už nikomu nepomáhám, v uvozovkách pomáhám, že jo, protože jasně, no. už jsem si říkala, teď je čas prostě opravdu se zastavit a s tou oddaností a zapojením převzít zodpovědnost za všechny ty naprogramované věci, které mě pořád jako v tom mozečku zatěžují. Je to o myšlení. Je to především o myšlení. Všechno vlastně vzniká, veškerý utrpení, veškerá bolest vzniká v tom, jak o tom přemýšlíš. Ať je venku jakákoliv situace, tak ty to můžeš vidět jako drama, můžeš si o tom myslet, že je to drama, nebo to můžeš brát jako součást života. Takže to bylo to základní. Já jsem začala ty věci brát jako součást života. Začala jsem vnímat, že všechno to, co mám v té hlavě, je nějaký schovávání, studie a že už je na čase jako tyhle koncepty konečně opustit, přestat se s tím nějak stotožňovat. Takže to jsem udělala jako první. Dává tomu tu váhu. Ano, vlastně. ano. A zodpovědnost sobě. Jasně, jo, protože já se s tím tahám, takže je to moje zodpovědnost. To není to, co mi udělal táta nebo otčím. To ne. To je všechno. Jak se k tomu vlastně postavíme. Tak ano, to vlastně ano. je. S veškerou zodpovědností, což je pro ty klienty často ta nejtěžší věc. Protože když je vedeš k zodpovědnosti za to, že venku se děje něco, co jim neladí, k čemu mají jako hodně odporu, tak oni nechtějí. Jasně. Oni chtějí jako tnout do toho venkovního světa a jako trápí se sami, ale vlastně jako chtějí utrápit ty venku. Chtějí to vrátit tam venku. Ano. A nebo jako někomu říct, politujte mě. A je tam ta potřeba vlastně, že to jako dostat to zvenku. Což je nemožný. To je nemožný, přesně. To se taky setkám, že hodně kamarádek se trápí třeba vztahy v rodině, že jo, jsou takový ty nejcitlivější a nejtěžší a pak právě přesně řeknou, já čekám, až oni se změní. Tak já řeknu, je nemožný. Tak já řeknu, hele, to tak nefunguje, to musíš vždycky začít u sebe a pak teprve se začne měnit to okolí, což já mám na sobě taky vyzkoušeno a opravdu to funguje. Ano. Že vždycky, ale je to samozřejmě ta nejbolestivější vlastně cesta, protože ty musíš vlastně tam začít odloupávat tu cibuli. Ano. A přesně pak se dostávat z té iluze, což ty si mi vlastně taky pomohla i v mém příběhu, co se mi vlastně stalo s Adriánkou, že vlastně 4 měsíce po porodu jsem mi vlastně rozpad život a vlastně si mě začala dostávat z nějakých iluzí, kterých jsem žila, ale vlastně to je vlastně takový to, že vlastně nikdo ti nedá tu zpětnou vazbu, že ty vlastně do toho takhle vidíš a pak najednou začneš si říkat, ježišmarja, ono to bylo takhle a ty vlastně to nevidíš. Ano. Že seš nějaký jako mlze, ty pořád jí žiješ, tu mlhu, ale ty pak takhle toho člověka vlastně vezmeš, ale říká, ale takhle to není. Ano, přesně. No, že vlastně najednou to prozření a pak najednou máš prozření o lidech okolo tebe. Ano. A už jako se nestačíš divit, co si to vlastně žila. A pak je to vlastně o tom to ustát a jít vlastně dál do toho, pokračovat a říct si, hele, tak takhle ne. Přesně. Ale jako bolí to. To vám nikomu nebudu jako říkat, že to je jako pohodička. To opravdu bolí, protože přesně se mění pak naše to nitro. Určitě. My tam vytahujeme svoje věci, které tam jsou právě už od toho dětství a jsou tam strašně dlouho zakořeněný. A nebo pak jsou takové ty věci právě, co se táhnou až vlastně z rodu, což vlastně u mě bylo taky. No. A co to můžeš asi potvrdit, to je taková pak další cesta, že jo, když tam vlastně léčíš i ten rod. Já jsem pro jednoduchou cestu. Jasně. Jo. Když je to někde nutný, aby si ten člověk propojil jako nějakou hlubší minulost, tak to pro něj udělám. Ale není to nutná záležitost. Je třeba říct, že to můžeme vzít velmi jednoduše, velmi rychle a velmi jasně. To, co si popisovala, je vlastně to, že máš něco v mlze, ale ono spíš potřebuješ jako odstup, malinko poodstoupit od toho příběhu. Ano. Nebejt v tom příběhu. Přesně, taky, v tom zacyklení, tam v těch kruzích. A když malinko poodstoupíš, tak se vlastně podíváš na to, jak o těch lidech myslíš, jak myslíš o sobě. A v tom je vlastně skvělá ta tvoje vlastně zpětná vazba, protože ty jako jedinec to vlastně nevidíš. Vlastně.
Ano, ano. Protože ti nikdo neřekne, ale tady je něco špatně. To ti fakt nikdo neřekne. To, co ti obklopuje, tak ti to vlastně nedá. No. Nedá ti to tu zpětnou vazbu. A ty máš terapii, a ty máš odstup. Ty máš ten odstup, že vlastně nikoho osobně neznáš vlastně většinou, že jo, tak vlastně víš, co tam vlastně pak je, co je potřeba jako prohlídnout. No. Přesně. A pak to lítá, protože pro lidi je vlastně, když se na to podíváš jako z té vyšší perspektivy, tak pro lidi je nejtěžší svoboda. Mm-hmm. Oni umí žít jako v zacykleném nějakým zámečku svýho konceptu v hlavičce. Protože to známe. To známe, to utrpení, jako, který si způsobujeme, ale tím myšlením. Jo? Takže prostě něco nemůžu, něco nesmím. To taky často slýchávám. Ne. Jo, to je nejčastější. Ano, s tím to taky setkávám, že někdo chce něco začít a říkám, tak to aspoň zkus. Ano. Zkus to udělat jinak. Co se stane? Ano. Ježišmarja, nevím. Já už ví, že se už tam bojí a to už je přesně po to překročení vlastní komfortní zóny. Že? Ano. A nejvíc je vlastně vidět to, že se nejvíc bojí té svojí svobody. Co s tím budu dělat, když tam nebude tenhle koncept? Rozumíš, jo? Když si prostě řeknu v hlavě, co najednou budu dělat. Nemůžu být svobodná, musím pořád někomu sloužit, o někoho se starat. Ne, to nemůžu přece, to je sobecký. Ale když prozkoumáš ten koncept, uděláš vlastně jak ten odstup trošku dozadu, tak nejen, že zjistíš, že jako můžeš, ale že tě ta svoboda toho, že přijdeš a řekneš, já chci žít takhle. Že tě to děsí, protože co by na to řekli? Nebo to řekli lidi, ano. Nebo je tam taky častá věc, je to sobecké. Ale sobectví je takový jako zvláštní koncept dobra a zla. Já si myslím, že sobectví se chápe mezi lidmi jakoby tím špatným způsobem, no, že vlastně jsem sobecká, že vlastně myslet na sebe je sobecký a přitom je to nejdůležitější. No. A vlastně nás ale tomu taky nikdo vlastně nevede ani od toho dětství. Všichni nás vlastně učí, jsme tady pro ostatní. Ano. My žijeme pro ostatní, ne sami pro sebe. Ano, že? A pak to tak dopadá. Že? Takže vlastně je tady spousta nespokojených lidí, frustrovaných z vlastního života a ani se nezastaví a neřeknou si, aha, tak ono to jde jako jinak. Ale to potřebují ten odstup. Takže je děsí ta svoboda, protože sobectví pro mě jako neexistuje. To je pojem, který máš jako propojený s tím, že máš nějakou škatulku očekávání, tohle je dobře, tohle je špatně, cokoliv se ti nevejde do té hranice dobře, špatně, tak samozřejmě to už je sobecký. No a když chceš teda naplňovat očekávání těch druhých lidí, tak si posluš. Ale potom samozřejmě se i děje to, že ty když rozbiješ nějaký ten koncept tomu člověku a on se děsí svojí svobody, tak ten odpor posílá směrem k tobě jako k terapeutovi. Ty za to můžeš, že ty jsi tady něco narušila teďko. Že? A s tím je potřeba jako umět si poradit a mít proto soucit. Jo, protože to se stane. Nevymlouvat to, protože stejně ten člověk si k tomu musí dojít sám. Musí si to uvědomit sám, že to je jeho. Že o tom takhle přemýšlí a že to, co považuje jako sobectví, je vlastně jenom koncept v té hlavě, naprogramování. Ty jsi hodná holka odsud podsud. Pak, když to překročíš ten mantinel, to už seš pro mě špatná. Holka, kamarádka, už tě nechci vidět. No, už tam nezapadáš. Ano. Ano. A to je zajímavé, jako že si lidi neuvědomují, že do konceptu toho druhého, do toho očekávání nikdy nezapadnou. Nikdy. Že nikdo není jako dokonalej a nikdo nikdy nebude dokonalej. Tož taky poznáváme v těch vztazích. Jo. Vždycky ne, můj manžel je dokonalej, můj přítel je dokonalej. A pak jsou zklamaný. Pak jsou zklamaný, že to tak není. Viď? A žijou tak spolu dlouho, že jo? Ano. Jako já třeba 10 let. Pak to bylo jinak všechno. Jo, ale o očekávání toho, jako aby byl někdo dokonalej, to není. Vztahy o tom jako rozhodně nejsou. Já vím, že jsme si volali nějak na jaře a vím, že si řešila hodně jako agresivitu od klientů. Ano. No a už to máš teď lepší, už se to trošku, vím, že to bylo nějaký jako období, jako že vlastně si říkal, že vylejzali jako doslova ty sračky vlastně z hlubin z nás všech, že to vlastně byla nějaká etapa, vím, že tě nějaká mladá klientka nařkla z toho, že doufala, že jsi jako mladší, že jsi jako moc stará. A krásnější. No, to nenaplnila jsem očekávání. Nenaplnila si očekávání krásné mladé terapeutky. No to. Ano, měla jsem vypadat nějak podle šablony, kterou si připravila ve svojí hlavě. Ano.
Je to zajímavý, že vlastně ono ti to vždycky řekne, když se nad tím zamyslíš a jdeš zase do zodpovědnosti směrem k sobě. To není o ní. To není o světě nebo o agresi tam venku. No, jasně, no. A když se podívám potom do toho, jak já o tom začala přemýšlet, tak já jsem jako už vnímala, že já tohle nechci. Ale ne, že to máš v odporu, že se na to nechceš dívat, že to teď chceš potlačit, že to nechceš. Jasně, no, ale jo. Já jsem si říkala, já si prostě teď zase tu svoji práci nějak jako proměním. Nechci to dělat tímhle způsobem. Jenom je impuls tomu vlastně ke změně. Zase takže velmi krásný impuls. Hele, tak. Ale měla si ty hranice. Vím, že si to taky řešila hodně u sebe, ty hranice, ale teď si vlastně tady už je nastavila, vím, jako velice jako jasně. A třeba v minulosti, když si třeba i s tou terapií i začínala, získávala si ty zkušenosti, tak si brala osobně jakoby ty věci od těch určitě, když začínáš. Zasahovali tě. A není to o tom, jako, že začínáš, ale je to o tom, že máš spoustu věcí ty, neviditelných, nevědomých. Tam vlastně máš neustálou práci sama na sebe, že oni ti vlastně tam ti pořád zrcadlej vlastně neustále. A o to víc vlastně, tím víc vlastně, když jich máš několik těch lidí za den, tak vlastně tam máš třeba 5x, 6x nějaký zrcadlení pro sebe. Je to, ty musíš prostě být pořád jako v sobě pevně ukotvená, zastavovat se v tom, jak ty o tom přemýšlíš, jak se v tom cítíš. Jak to potom má dopad na tu tvoji energii, protože když jsi unavená z čehokoliv, co ty děláš, tak je vidět, že nemáš to 100% zapojení, že ti to vlastně nebaví. Když přišla únava po nějaký z těch terapií, tak jsem věděla, že mě to vlastně, že tam to zapojení sice bylo, nebo snaha o zapojení tam byla, tu tam mám vždycky, ale že jsem musela trošku proměnit, jako kolik té energie do toho dávám. A ta energie, když jí dáváš víc, tak jde z konceptu, jde z programu. Takže jsem se musela vždycky zamyslet, hele, který ten program, o čem já přemýšlím teď, jako mě nutí dávat něco víc ze sebe, že jsem teď unavená, reagovat vlastně nějak jako divně. Že to není ono prostě. Přesně, takže to máš neustálou sebereflexi, protože ty skončíš ten den a buď to si úplně jako naplněná, ale nechci říct jako něčím, nějakým jako smyslem života, to absolutně ne, já na poslání jako nevěřím. Jo. To bych tady mohla o tom mluvit, proč je to pro mě koncept. Ale ty to vidíš na energii. Ty vidíš, že jsi v pohodě. To cítíš, ano. Přesně, že skončíš asi v pohodě a jdeš dělat svoje. Že se tím dál jako netaháš jako s tím břemenem v hlavě. Že to vlastně neodebírají vlastně. No. Takže zase jsem si uvědomila, aha, tak tady už jsem zase, a tehdy se to vlastně dělo, když jsem jezdila do Prahy. Já už jsem s tím nebyla úplně jako v pohodě, protože mě to stálo dost energie vlastně se přesouvat ze Šumavy do Prahy a musela jsem navýšit vlastně díky ní cenu za tu službu. Ano. A díky ní jsem vlastně i ty návštěvy omezila. Takže jo, nebo to nebyla jedna, že to jich bylo víc. Ano. Takže zase začneš u sebe. Zase převezmeš zodpovědnost za to, že to, co se děje venku, a když ti to nevyhovuje, jsi z toho unavená, jde ti to do toho těla, nebo nad tím ještě přemítáš, protože já většinou jako to vypustím a jedu dál. Jdeš dál, jasně. No. To nemá smysl si s tím nějak jako zabývat dál. Tak tu zodpovědnost musíš převzít ty. To je o tobě. To není o nich. Jo. A tohle bych přála všem, no, aby měli to zapojení. Stejně tak, jako když se lidi nemění, tak je to tím, že vlastně nemají to zapojení. Oni nechtějí. Nechtějí vlastně. Oni tvrdí, že chtějí. A nedělají ty kroky, že ano. vlastně. Protože ten program, který vlastně si drží jako koncept a se kterým se identifikujou, sice jim nevyhovuje v něčem, ale současně je tam i nějaká část, která jim vyhovuje, která jim připadá jako dobro. Tohle je vlastně dobrý, jako furt křičet na někoho dalšího. Reagovat pořád stejně na to, co mě štve. Jasně. A jako už se nezamyslí nad tím, že vlastně je to taková nějaká nevědomá reakce. Že to v těch terapiích děláme. Jo. A někomu se to líbí, že mají převzít zodpovědnost, že v tom je obrovská svoboda. Vlastně vědět, že to jde všechno zevnitř ven. Nejde to nikdy zvenku dovnitř. Nikdy. Utrpení nejde, že mi někdo něco udělal. Ale já jsem o tom takhle začala přemýšlet i o tátovi, že odešel a o studu. Takže pro někoho je to příjemný právě do té svobody dojít a pro někoho je to spojený s obrovským odporem. No, z toho já si nic nedělám, protože tam je ta zodpovědnost zase je jako to jeho zodpovědnost na straně druhé. Ty mu nabídneš, ale takhle
Buď ber, nebo nech bejt. Že? Ano. A netlačím. Netlačím. Ty rozhodně ne. No. Jo, on si to musí uvědomit sám. Jo, ty to máš skvěle nastavený, že ty prostě jakoby ukážeš cestu. Přesně. A buď na ní pojď, anebo ne, že jo. A přesně zase zodpovědnost je to pořád. Není tam spasitelský komplex a není tam nějaký koncept toho poslání. Já nemám žádný poslání. Já prostě dělám to, co je potřeba v tu chvíli. A když tam máš tu mysl jasnou, tak děláš vždycky v té terapii, co je potřeba. Nestrkáš tam sebe. Ani to, co jsi se naučila v psychoterapii nebo v jakýmkoliv jako dalším učení. Protože i ta terapie je o tom, že se celoživotně vzděláváš. Ale ne, že soukáš do sebe informace, ale že pracuješ právě se sebou. Jako to slovo pracuješ je zase zavádějící. No, čím míň toho děláš, ale jenom s tím si. Jenom s tím si, jenom to žiješ vlastně. Přesně, a uvědomuješ si, tohle jsou moje myšlenky. Dám si odstup, tohle jsou moje myšlenky, nedělám s nima nic. Že když s nima něco začneš dělat, tak oni se začnou množit. Já myslím, že ty v tom máš to obrovský plus, že ty vlastně říkáš všechno skrz svůj život vlastně, jak to vlastně ty žiješ, což vlastně běžný terapeut nedělá vlastně, ten tam vlastně podle mě jenom, já jsem vlastně, když to přiznám, tak já jsem u nějakého klasického terapeuta ani nebyla, já jsem byla vždycky jenom u tebe, protože vždycky tam byl to největší porozumění, protože jsme některé věci řešili hodně podobně, tak si mi rozuměla. Pro mě to bylo to nejvíc, že jsem nikdy vlastně nenavštívila klasického terapeuta, ale co mám vypozorováno, nebo když mi někdo vypráví, tak vlastně tam do toho nedávají jakoby sebe, no, že vlastně jenom to naučený, ty moudra a vzdělání. A to vzdělání, no, že jak si to vlastně, to jsme asi nezmínili, jak si vlastně k tomu přišla. Vlastně, když jsi třeba udělala ty jsi už střední školu dělala zaměřenou na tu psychoterapii? Na učitelství. Na učitelství. A tam ti už nějak jako přišlo, že tady by jsem, nebo ty už si asi k tomu možná inklinovala dříve, že jo, že než jsi šla na školu, že by si šla jako na to poradenství. Určitě. Já jsem měla takovou zvláštní jako na 15letou, 16letou holku jsem měla takovou zvláštní jako zálibu v tom, že já jsem milovala filozofii. Já jsem na střední škole jako pořád chtěla jít na filozofii. Pro mě to byla... Na Fildu, přesně. Filda. Na Fildu, ano. No ale k tomu jsem neměla zrovna jako adekvátní rodinný podmínky. Jo, že já jsem opravdu v těch 17 letech musela zmizet z domova. Byla to jako nejlepší cesta, myslím si, jako začít se o sebe starat. Hodně brzo. Sama, hodně brzo a už jako mít jako částečnou svobodu. V hlavě nebyla teda žádná ještě. Jasně, no. Ale aspoň ta fyzická. Ale fyzická svoboda tam už jako nějaká byla. Takže mě zajímala řecká filozofie. Já jsem milovala, já jsem tam i ráda jezdila. Pro mě je to pořád srdeční záležitost. Pro mě to Řecko je neskutečná kultura i ta historie. Určitě. Takže mě lákala vždycky ta evropská jako kultura a jejich filozofie. A pro mě to byl fascinující svět. Já jsem k tomu prostě inklinovala. Takže tím jsem byla trošku zvláštní a tím jsem si i na té střední škole přidávala tyhle předměty a filozofii a prostě jsem to hodně četla, hodně jsem to žrala. Doslova. Aha. Takový knihomol jsem byla, což mi i vyhovovalo. Nebyla jsem vidět, byla jsem zalezlá někde s knížkou. Jo, byla. Neměla jsem pozornost. A to neznamená, že jsem nebyla ráda s lidma. Jo, ale ráda si prostě s tím byla, s těma informacemi. Takže to byl ten první vývoj. Samozřejmě se to neobešlo bez toho, že jsem vnímala různý ty spirituální směry. Že jsem začala číst hodně o buddhismu, hinduismu. Zkrátka všechno jsem to prolínala. Zjistila jsem, že jsou tam úplně stejné prvky. Že tam je spousta věcí, které prostě mají stejný základ. Ale samozřejmě, že jsem tomu ještě vůbec nerozuměla, protože ta moje naprogramovaná hlava byla prostě plná těch konceptů a brala jsem to jako dobro a zlo. Jo, prostě tohle je dobrý, tady budu dobrá, tady budu jako dostatečně mít ty hodnoty srovnaný. Takže to je samozřejmě lichá cesta. Se pak postupem času jako rozplete jako velká iluze. Taky. Jo, že to není o tom být hodná, ale je to o tom jako být pevně ukotvená v sobě, vnímat to, jak přemýšlím. Dávat ty vnější hranice, ale vevnitř nemít žádný. Tam nejsou žádný.
A to jsem samozřejmě neuměla, takže konflikty jsem řešit neuměla, tak jsem byla ta hodná. Jo. A zaměňovala jsem to za tuhle spirituální nějakou cestu. Jo, tak. Dneska se tomu směju a samozřejmě... No, tak taky to byla prostě fáze nějaká. To byla ta součást toho vývoje. No a pak jsem samozřejmě studovala psychologii, chodila jsem na přednášky, tehdy jsem měla tu možnost, že jsem na tu fildu fakt chodila. Jsem měla přátelé, který jako navštěvovali přednášky a pojď si sednou, oni ani nevědí, jako ty profesoři, kdo jim tam sedí. Jasně, a to byl fakt. Jo, jasně. Já jsem se tam vždycky přimísila, takže já jsem vlastně odchodila takhle ty přednášky a vybírala jsem si samozřejmě to, co mě zajímalo. Na to, co mě nezajímalo, jsem nechodila. Takže co se týče vzdělání, informací a knihomolství, v tom jsem teda byla kovaná. No a pak přišel psychoterapeutický kurz, ale ten přišel vlastně až tehdy, když jsem měla za sebou nějaký workshopy, když jsem zjišťovala, že to je zase tak jako zbytečně složitý a pořád jsem hledala nějakou jednodušší cestu. Jasně, no, ale jenom si s tím prošla jako zkušeností pro sebe, abys měla ten náhled na to. Takže co se to týče toho vzdělání, tak různý jako workshopy ohledně traumatu, ohledně všeho možného. Ale musím říct, že ve finále je to právě ta ochota, to zapojení, jako dívat se do sebe, jako sledovat ten proces v sobě. A to je to, co potom jako třeba předložím i těm klientům. Ne jako něco, že bych potřebovala vytahovat nějaký svůj osobní příběh. Takhle já už se na to nedívám. Mě už prostě nebaví ten osobní příběh. Je to film, já to říkám vždycky s takovou nadsázkou, je to film, který už jsem viděla 700krát. Vím, jak dopadne, jak se tam teda cítili hlavní hrdinové, jestli se vzali, nevzali. Šťastný až na a jako už ten film si nepustím, už mě docela nudí. Já si myslím, že už. A nemá smysl, protože už necítím v těle ani jako žádnou bolest, když o tom mluvím. Je to prostě příběh, něco se stalo a něco se stalo a už se to nežije prostě, takže teď už máš úplně jinak nastavený. Mám odpuštěno jako všechno, ale není to primární odpustit, ale prostě i v tom manželství to mi strašně jako pomohlo, že jsem taky jako zavnímala ty tendence, co všechno jsem si nechala jako líbit, ale co jsem vlastně, o čem jsem přemýšlela špatně já. Jo. Krásně mi pomohl s tím konceptem dobra a zla. To myslím, že mi strašně jako pomohlo, protože já jsem tehdy strašně ujížděla na tom, že se nelže. Jo. To byla ještě taková nějaká filozofická prostě debata na téma, co je pravda a co je lež. A pak zjistí, že prostě je to jedno. Když ti ten člověk lže, když je proto rozhodnutý, vidí to prostě jako to nejlepší, chce to dělat, tak to dělat bude. Takže to jsem si taky rozpletla, no. Takže jo, ta životní cesta ti pomůže nejlíp, protože já, když prostě něco vnímám, tak to musím nejdřív rozplést sama u sebe. A začíná to u mysli. Jak o tom přemýšlím. To je pořád ta otázka. I je tohle, co jsem se právě teď naučila i v tom vzdělání. Jako funguje to pro život, nebo to nefunguje pro život? Jo. Když to nefunguje pro život, tak mě to nezajímá. Žádný zesložitění, žádný jako reinkarnace, karma. Funguje mi to pro život, nějak zlepšuje to nějak můj život, že o tom vím? Ne. Nějak jako to opouštím. Takže teď i učím vlastně takový základy. Hele, vnitřní práce není složitá. Začneme od mysli, podíváme se, jak díky tomu pak cítíš. Převezmeš zodpovědnost, venku se nic neděje, nic takového, co vlastně ty vnímáš, že to je od nich. A jdeš dovnitř. Přebereš zodpovědnost, dáš zapojení, jinak se nezměníš. No vlastně. Takhle to zní úplně krásně. Ono to jednoduchý je. Je. Ono to vlastně je. Ale nám někdy trvá se k tomu dostat. Nechceš tu svobodu. No. Přesně tě. Když se nemáš čeho chytit, není tam žádný ten koncept už. To, co jsi o tom dřív myslela, ať o vztahu, o manželství. Najednou není čeho se chytit, všechno je rozbořený. Přesně. Co chceš udělat? Chceš se chytit novýho konceptu. Přesně tak. Právě si pustila jednu kliku, tak se chceš chytnout další. Ano. Přičemž jako ten koncept sám o sobě špatný není. Ale to, že se ho držíš, že se s tím identifikuješ, to ti způsobuje ten problém. Jasně. Přičemž ty si problém i to řešení současně, takže je to jednoduchý. Ty jsi ten lék. Přesně, není to prostě pořád to samý. Není to nikde venku, je to prostě všechno v nás. Přesně. A ta odpověď je v nás vlastně. Ano, taky, že začíná to od nás. Začíná to v nás. Utrpení kde je, kde se bere? V mojí hlavě. Jak o tom přemýšlím, tak si plodím emoci. Trpím. Ono to vypadá zdánlivě, že venku se něco stalo dramatického, ale já jsem o tom začala nějak přemýšlet. A teď cítím bolest.
jsem jí nespůsobil, ale jak jsem o tom začala přemýšlet, to mi způsobilo to utrpení. No jasně. A dokud nepřevezmeš zodpovědnost za tohleto, tak se nemůžeš pohnout dál. Že to je všechno v tobě a o tobě. A ta svoboda je právě v tom, proto je to tak jednoduchý, protože ty, když to víš, že to začíná u tebe ten problém, že problém je v tvojí mysli, ne v tobě, jo, že ty nejsi tvoje mysl. Když se na ní můžeš podívat, na ty myšlenky, tak to tím určitě nejsi. Ale že tím pádem, teda, když vytváříš problém v té mysli, nebo ta mysl vytváří ten problém, no tak je i řešením myslet jinak. Přesně tak. A máš vyřešeno. Může se to ovlivnit, prostě nic, pořád tam nejsou nějaký okovy. Tak, ale ten porod, jako pouštění toho konceptu, ne, o tomhle jsem si myslela, že tohle je nejlepší. Tady mám nějaký poslání, ne. Jo. A nic takového. Je to tak. Tě to baví, ten život. To je taky důležitý. Tak děláš automaticky to, co je potřeba, nepřemýšlíš, nekalkuluješ. Nebo tě to, co děláš, nebaví. Nebaví tě ten vztah, nebaví tě ty lidi, který máš kolem sebe. Jsem chtěla říct, ty lidi tě okolo třeba už nebaví, protože přesně. Už ti taky nic nedávají, nemáš si s nima co říct a proč s nima trávit ten čas, je to pak už taky vyhozená energie. No, že my máme tady omezený čas. To třeba si uvědomit. No, rozhodně. No. Ten letí jako splašený. Ani nevíš, otočíš se, je ti 40, že? No, je to vidět na dětech. To vidět na dětech. Že oni nějak rostou pořád a my jsme pořád, jinak ty děti pořád rostou. No. To razím to heslo, nenechat zemřít jediný den. Prostě ráno se vzbudím a všechno vidím nově. To, co jsem si o tom myslela včera, mě nezajímá, nebo o tomhle člověku, co jsem si myslela včera, to mě nezajímá. Já se na to chci podívat čerstvě. Prostě tak, jak to ještě neznám. Žádný předsudek, žádný koncept tam nehodím. Tím si ty lidi strašně omezují svoje vnímání, který je jenom jako v hlavě to mají, jako, ale ty žiješ celým svým tělem. Senzitivně, jak to vnímám, jak je to pohmatu, jak to cítím. Změnil se ten vzduch, že když tam napadlo to listí teďka na té cestě, kterou znám pořád dokola, furt stejně. Chodím tam 1000krát denně a pokaždý je jiná. Pokaždý je jiná. Jinak voní. Vidím tam jiný strom, vidím, jak se to mění, ta příroda. Když tam půjdu s tím zatížením v hlavě, hele, je to pořád stejný, už to znám, už mě to vlastně jako nudí. Už mě to nebaví, no, furt to samý dokola, no. A nebo si budu myslet o nějakém člověku, hele, on je takovejhle. No, tak tím jako prokazuju, že opravdu nevím nic, což nevím nic, protože to je tak mnohavrstevná osobnost nebo bytost. Nevíš nic, zkrátka. Takže ten, kdo jako ví všechno a ví všechno nejlíp, má vlastně nejvíc konceptů v hlavě. Jo. Ne, nevíš nic. Každý den je to nový. Každý den je to nový. Já myslím, že si to nádherně i zakončila, to naše povídání, abych tě poslouchala dlouho, jak tady vlastně všechno v té jednoduchosti se dá krásně žít, jak to můžeme vnímat. Ano. Já se, Veru, budu na tebe moc těšit zase příště. Myslím, že máme tam spoustu dalších jako téma, který můžeme rozebrat už detailněji, že tady jsme jako nakousli každou nějakou jakoby oblast. A já se s váma, posluchači, budu taky loučit. Moc krát děkuji za poslechnutí. Mějte se krásně. Kristýna Rotová. Pa, pa.